Už ze samotného zadání bylo zřejmé, že hledáme jednoduchou značku. Takovou, kterou by zvládnul nakreslit kdokoliv, třeba i dítě. Máme tady obě písmena V, jednoduchý jako Vítkovice a dvojitý jako odkaz na staronovou značku Vítkovic. Základní součástí konstrukce loga jsou rovnostranný trojúhelníky, které reprezentují strojírenství a přesnost. Zároveň jsem chtěl, aby v logu byly vidět i rozepjatý křídla, která jsou součástí hrbů Moravy a Slezska, ale zároveň jsou symbolem vzletu a rozmachu. Samozřejmě každá značka je jenom symbol. To, jestli to bude symbol úspěšné firmy, záleží hlavně na těch lidech. Ať už ty, kteří to tady vedou, nebo ty, kteří tady pracují.